Sedíme v kanceláři duchovního otce škodováckých turbín, pana inženýra Josefa Drahého, kandidáta věd, vedoucího vědeckého pracovníka závodu turbíny Škoda, koncern Plzeň, akciová společnost. Pane inženýre, víme o vás, že jste v roce 1951 ukončil studium na Českém vysokém učení technickém v Praze. Proč právě technika a následně turbíny ve Škodovce? Já jsem se narodil v roce 1927 v Líních u Plzně. Jsem vlastně do značné míry Plzeňák, také jsem v Plzni maturoval. A protože můj otec pracoval 35 let ve Škodovce v závodě Nářadovna jako vedoucí technické přípravy výroby, bylo předurčeno, že zjistil u mě sklon k technickým vědám a že teda budu studovat techniku pražskou. V době studia na technice jsem dostal od Škodovky stipendium a tím bylo znovu předurčeno, že do Škodovky nastoupím. Takto jsem tedy se dostal do parních turbin. V roce 1962 jsem obhájil kandidátskou disertační práci na Vysoké škole v Plzni a v roce 1965 přišel tehdejší hlavní inženýr závodu těžké strojírenství, pan profesor Dlouhý, pozdější, a sdělil mi, že od 1.1.65 bude zakládána vědecko-výzkumná základna v závodě turbiny a že se stanu jím vedoucím. Takže od roku 65 jsem vedl vědecko-výzkumnou základnu, tím jsem se stal také odpovědným řešitelem vlastně všech nových typů turbin a v roce 88 jsem předal vedení svému nástupci a zůstal jsem jako vědecký pracovník v tomto závodě. Když jsem přišel v roce 1951 do turbin, tehdy se konstruovala první turbina 50 MW. V roce 65, když jsem začal být vedoucím vědecko-výzkumné základny, stal jsem se vlastně odpovědným řešitelem turbiny 500 MW. Tu samozřejmě neřeším sám, tu řeší obrovský kolektiv lidí a jenom zodpovídám za to řešení. Potom přišly turbiny 220 MW na situ páru prajaderné elektrárny. Samozřejmě my jsme nedodávali na východní trhy turbiny prakticky téměř žádné, do Sovětského svazu žádné. My jsme museli, 50% naší produkce bylo v Československu, 50% bylo do ostatního světa a tím tedy jsem se velmi často dostal do světa, že jsem začínal dodávky parních turbin nebo první jednání o dodávkách v řadě zemí, v Dánsku, v Číně, v Jižní Americe, ve Finsku. Při svých cestách do zahraničí jste se jistě setkal s množstvím lidí. Máte nějakou zajímavou vzpomínku, o kterou byste se chtěl s televizními diváky podělit? Samozřejmě při svých cestách jsem získal řadu přátel v celé řadě zemí. Řekl bych, že mnozí z našich zákazníků se stali mými dobrými přáteli a některé ty exotické země, jako například Čína, tam mohu říct například to, že když jsem přijela kdysi jedna Číňanka, která tu kontrolovala výrobu turbin 200 MW a já jsem se vrátil do Číny na seminář o 500, ona se objevila zase na semináři, ptal jsem se, kdo je to ta paní a oni mi říkali, to je paní Li. To je manželka pana Li Pena, to je manželka čínského premiéra. Takže to je takové jedno zajímavé setkání. Také je zajímavé třeba to, že jsem listopad 89 neprožil v Československu, ale prožil jsem mu v Teheránu. Mluvil jste o cestách, mluvil jste o vývozu turbín. Jak vidíte, nebo jaká byla konkurenceschopnost vašich turbín a následně její perspektiva do budoucna? No my samozřejmě jsme se zúčastnili řady volných soutěží v celé řadě zemí. Jestli jsme vyhráli tyto soutěže, museli jsme být plně schopni konkurence, to znamená technicky, dodávkově, kvalitně a všechno ostatní. Já bych řekl příklad Arabské Emiráty, to je velmi přísný zákazník. A přesto jsme vyhráli v Arabských Emirátech dvě soutěže a dodali jsme tam turbiny, které vyrábí elektrickou energii a odsouví mořskou vodu, což je pro Araby někdy důležitější než nafta. Postupně tedy jsme se dostali k turbině 500 MW a největší naší turbina je dneska turbina 1000 MW pro jadernou elektrárnu. Oni mají zvláštnost jaderné turbiny, že pro plné otáčky, to znamená 30 otáček za minutu, je dnes staví než 5 výrobců na světě. A my jsme jeden z těch 5. Stojíme před 1000 MW turbinou. Co nám můžete v podstatě k takhle obrovskému kolosu říct bližšího a zajímavého? Tohle to je přesně vysokotlakový rotor turbiny 1000 MW. Ta turbina má ještě 3 nízkotlaké části, čili je čtyřtělesová. Takže to, co tu vidíte, to je tak z hlediska délky asi tak čtvrtina té turbiny. A z hlediska výkonu téměř polovina. Já když jsem přišel do Škodovky v roce 51, tak jsme dělali největší turbinu 50 MW. Tady každý tento stupeň dává výkon 50 MW. A každá lopatka dává výkon téměř 1 MW.
Či po této stránce je to špička světové techniky. Kromě nás vyrábí plnotáčkové turbíny 1000 MW pouze 4 firmy na světě. A sice ABB, švýcarsko-švédská, německý Siemens, francouzsko-anglická GC Alstom, sovětská, bývalá sovětská Leningradský závod. My jsme ti pár.